Tam kde? Maruška. Je Remek, dnes budeme točit, budeme nový. A ta se s nám stala četím a ta jako si jdeme do četí, já řeknu, se pokakala nebo něco, neřekne ne, nebo jo, tak... Jo, toto. A doufám, že vám bude líbit to video, to bude dát co? Lajky, odběry, obrej a koleček. Odběry, dvorečky a tak. A komentáře máte dole. Jo. A jdeme na to a určitě se až uvidíte. Už je napsané. Takže užijte si video, takže jdeme na to. Takže lidi jdeme ti šihnout. Kamenušky papri teď. Kamenušky papri teď. Takže ale začínám já. No však jo. Takže teď. Ne. Omerovaně a takže hnedka začínám. Na zdraví. Měla, byl, neměla si někdy ve škole gumu? Co? Ty jsi nikdy neměla ve škole gumu? Měla. Takže jedeš. Já jo. Já jo. Měl jsi někdy po straně gače ve škole? Ne. Ne, takže... ty jsi mám pokakal. Ne. Takže zabili to, zabila to. Ta Rita to zabila. Ne. Je výfer. A to dáme na jdbe. Není to pravda, Kesaj, takže lidi teď. Posrala jsi někdy ve škole? Nikdy. Jo. Nikdy. A dala ti někdy určitě jaká bambony? Jo. Takže lidi začínám já. Už to je? Já. Měla jsi... Měla jsi ve škole židlu rozbitou? Nikdy. Cože? Takže začíná ona. Začíná. Dala ti někdy paní učitelka to, jak se to jmenuje, květinu? Ne. Ty tu jedeš. Měla si někdy on si povídal, měla si někdy roztrhané kaču? Ano, je to tak, bylo to tak, ne, neměla. Ne, neměla, protože on měl. Ne. A teď já jedu. Dala ti někdy paní učitelka vyčečení? A měl si tam samé jedničky, anebo pětky? Samé plně jedničky měl no, si tam? Měl samé jedničky, ale... Ne, ne, protože měl tři... Pětky, ne, tři dvojky a samé jedničky. Já jsem měl samé jedničky a po dvojkou to jo. Takže... Jedu? Takže ona jede. Já jedu, protože tu zůla to. A, takže měla si někdy rozbitou... Měla si někdy ovoce ve škole? Jo, měla si někdy ovoce ve škole. Měla. Banán. A jabko. No, tato, lepší jabko rohlík. Ale fakt, že jo. Dobré, teď ty začínáš. Ty začínáš. Měl jsi někdy ve škole krabici a měl jsi to romány do ruky a měl jsi nasvačenou čínskou polívku? A viděl jsi někdy ve škole cíčka, se ano, někdy se paní učitelka vprdla. Ale už se tak zprvali. Na mě se řekli lidi, já jsem dneska ve škole. Dneska 2020, 13, no dneska jsem byl ve škole a paní Čekko nám dala obrazec a tam chci si koupit, tam ty taky pak. Já mám malou banka, no, to byl ty úplně nahazdý. Byla šila čída, jsme se úplně nesmáli. Obraz a tam úplně nahazdý. My mu viděli prdol. My ho nakreslili. A ty dím, že lidi nesmohli. Takže to už je, takže ještě je poslední. Takže začíná ona. Počkejte, vidíte, že mám čínskou polivku. Takže. Takže lidi začíná ona. Někdy ve škole chleba a hole a jedu si to a šok, že ve škole u tebe smali? Ne. Jakože co měl chleba, tam bylo maslo, měl jsem chleba a tak. Dobré, jedeš ty. Měla si někdy čistě polivku ve škole? Může být, vemeš takovou misku, co ty zazavřel?
Tak neměla nikdy, co ty mluvíš, tak jedeš. Ale Gáčo měl u nás ve škole, či to první. Ale studený, protože tak se malý. Takže začíná ona. Ona se jmenuje Čiba. Čiba. A co se jmenuješ? Renis. René Penix. No. René Penix. René Penix. No, že já? Penix. Měl jsi někdy, jo, paní učitelka někdy ti řekla, že smrdí ti věci? Ne, nikdy v životě. Takže jedeš ty. Pani učitelka ne... Pani učitelka na tebe někdy žvala? Jo. Jo, žvala. A i na tebe. Jo, ona má to... Má někdy takový učitelka telefon? Jo, ptáš ty. Má pani učitelka má takový telefon. Tam šukala ti je 50. To nosí děti do školy, takovou pani učitelka měla. Takže doufám, že to vám líbilo to video, tak můžete dát like, odběrit zvonečky, můžete mě pozdravit a čau! No tak. To lidi, dneska to máme dalšího. Vidíte, dneska to budou první díl, dneska budou točit do novicího, mě psali na Facebooku, takže doufám, že to vám líbí to video, takže můžete dát like, můžete dát odběrit zvonečky. A pokud jsem chtěl oskat, tak prosím dejte lajky, že ten nám budu točit, mám telefon iPhone 11 a udělat si tu iPhone 11 a jdeme na to. Takže to pan nelidí, tak mi napsal Tary, takže jdeme první na Tary od Tary. Já jsem napsal čau Tary. Čau Tary, ne, já jsem napsal první čau, potom napsal Tary, čau Tary, proč nepíšeš, napsal, ahoj, ahoj, neznám tě, já jsem napsal, znám tě, já se na tebe dívám na videu, počet, já vám řekl, tak jo, tak on napsal, aha, a já jsem napsal, může, kde bych může po Prahe, a on tady dá, co můžeme uvidit, tak on to dobře, takže skončil, tak je, co mi píšu, tak, a já jsem mu napsal, Tary, děláš parku pořád? On řekl, že jo, že jde parku, jde tak. Potom často to zastal, takže mi to vidí. Jdeme na další pod. Tady mu napsal, tam, tady mu zastal. Spider-Man napsal mi. Mí se za ní, za co, se napsal co, a se napsal čau, čau, Spider-Mana, to je doopravný, on se spíš mi dělá, čau, Spider-Mana, co děláš, se napsal mís, on napsal, že čau, ty letíš požár, on řekl, že jo, že už ne, že on točil, a já ty si točil film, on řekl, že jo, tak jo, tak už nepíše. Takže lidi, takže doufám, že to bude mít lidi to vydat, tak můžu dát lajky a jdeme. Takže lidi, to už skončilo, takže jdeme na jdoma a budeme muset lidi dali lidi lajku, jdeme na to. Už slyšíte dvou. Lidi slyšíte, protože já dám pár kukulkou, ty slyšíte tady ho. Počkejte za minutu. Slyší se ho? Sali já, takže teď já si tak nemím tady. O, mě nevíte, já mám učku. Slyší to? Až no, tam. No, tam všichni píšou, že jsem zlatokopka, tak aspoňme na to tlač. Musím něco dokupit. Kdyby se vám stáně líbila, můžete jít dát follow na Instagramu, dole máte follow. Follow, víte, ten mi taky můžete dát follow. My točíme pro děti. Fujte pryč. Tak řeknu, tady máš kategorii. Jo, to je načištění chlupy. Ty dobrý. Koukej se lidi. Já nemůžu na to. Tak jo. Jak to funguje? Je, Ari. Ale co můj kam čál požádat video, požádat mi píše, protože já půjdu na to čítat. Jak to vemem, to vypadá zajímavě. Vem mi nějakou hezkou barvu. Tak kitchen jako. Tam daj lé, odběra to se mu dá už rovno. A je prostě dal včera na díl. Takže já jdu na něho. Takže doufám, že to vám líbilo to video, tak to můžete dát lajky. Budete mi pozdravit
a můžete si chcete mě vidět naživo a můžete dorazit na odlovu, můžete dorazit na odlovu a můžete přijít sem a můžete se mnou mluvit a žijete ty leky a přijďte do odlovy. Es. Je to Penny. Penny budete dolů a tam bytný. Takže vám na vás počkám, napište na tady odkaz na YouTube, já se točím, tam napište a já vám to řeknu. Takže já řeknu, jo. A si zítra nebo sobota, neděle, jak chcete. A můžete dát lajky a čus.